Vítám všechny zájemce o soustružení dřeva a milovníky dřeva. V dnešním videu bych vám ukázal novou sadu pro vřetenové soustružení od firmy Record Power. Sada se skládá ze tří struhů. Je to hrubovací dláto, vřetenový struh a upichovací dláto. Record Power má nové rukojeti. Můžeme si je změřit. Jejich délka je 30 cm a hrubovací dláto je dlouhé 18 cm a šířka dláta 3 cm. No a samozřejmě je to standardní nábrus 45 stupňů. No a hrubovací dláto si hned vyzkoušíme v akci. Použijeme k tomu takový hranolek z ořechového dřeva. Trošku tam má tvrdou hnilobu, takže mramorovaný ořech. Velikost zhruba délka 20 cm a šířka kolem 6 cm. Já bych jenom zdůraznil, že hrubovací dláto, jeho křídla jsou krásně rovné, mají takovou rovinu, která vlastně je dlouhá až 1 cm, takže můžete využít tuhle rovinu pro hoblování válečku. Teď si vezmeme upichovák, změříme si jeho rozměry. Takže rukojeť opět stejná, délka 30 cm, 30,5, délka bříku 14,5 cm a tloušťka je 3,7 mm a výška 12,7 mm. Takže zase vyzkoušíme, jak nám funguje v praxi. Takže parádní práce, velmi ostrý, stabilní, masivní. No a poslední struh z této sady, třetí, je vřetenový struh. Měříme si zase jeho čepel. Ta je dlouhá 18 cm. A ještě si změříme průměr. Vypadá to na 10 mm. A změříme si to a je to skutečně 10 mm. A nábrus je opět standardní 45 stupňů. Takže si ho vyzkoušíme v akci. Tak viděli jste práci s vřetenovým struhem,
dělal jsem kurálek, krásně funguje, fáze nám krásně seděla na dřevu, otáčky, vlastně maximum téměř 4000 otáček za minutu. A teď vám ukážu ještě, jak se dělá žlábek. Tento břetonový struh opravdu se s ním výborně pracuje, má takový kratší fázi, ale výborně nám sedí na dřevě, je stabilní, výborně se drží, takže doporučuju. Výhodou této sady je, že skutečně má jenom tři struhy, které využijete pro břetonové soustružení, a když budete potřebovat další struhy, tak si dokoupíte. Takže toto byla ukázka nových struhů pro břetonové soustružení, respektive sady, která obsahuje tři kusy. Je to hrubovací dláto, upichovací dláto a břetonový struh. Děkuji za pozornost, přeji všem hodně krásných zážitků se soustružením a dřevem, a ať se točí.